Zdravím všechny fanoušky hokeje a toho českého zvlášť. Máme pár okamžiků do startu české extraligy a šance ligy, ale letošní program a letošní sezóna bude opravdu nabitá, protože nás čeká zároveň i mistrovství světa juniorů a zároveň i mistrovství světa seniorské reprezentace právě v České republice. To vše vám budeme přinášet v podrobných komentářích zde na Hockey Time. Mé jméno je Roman a vítám vás u prvního videa nové sezóny. No, jelikož se mluvilo o tom, že loňská sezóna byla, co se týká hráčů v extralize, velmi atraktivní, myslím si, že ta letošní to hravě přečí. No a přátelé, i my v této sezóně začínáme s takovou novinkou, kterou je samotný podcast, který jsme zařadili zde na YouTube channel úplně poprvé. Nechci říkat, že to bude na pravidelné bázi, ale myslím si, že náš program na tomto YouTube kanále můžeme tu a tam nějakým podcastem proložit. Jinak se samozřejmě můžete i nadále těšit na sestřihy z různých zápasů, aktuality, příchody, odchody a všechny možné informace z české extraligy, šance ligy a samozřejmě reprezentace. Tímto se zároveň i z kraje tohoto videa chci omluvit, že loňská sezóna a loňské vyvrcholení playoff jsme nestihli našimi záběry a našimi aktualitami doplnit, protože zkrátka z časových důvodů jsme se k tomu nedostali a velice mě to mrzí a budu dělat vše proto, abych vám to v této sezóně vynahradil. A já si myslím, že můžeme začít s tím, proč jsme vlastně všichni tady, a to jsou příchody a odchody v české extralize. Kluby vám budu představovat tak, jak skončili po základní části v loňské sezóně. Když se podíváme na příchody Rytířů Kladno, tak si myslím, že nedoplňovali úplně tak adekvátně sestavu vůči ostatním klubům v české extralize. Když se podíváme na příchody, je tam Jakub Strnad z Českých Budějovic, Karel Klikorka ze Slávie, Denis Kusí z Finska, Chris Martenet z ECHL, Deven Siderov ze Zvolena, Michal Frolík z Liberce, Richard Jarušek z Vítkovic a Tadeáš Hejda ze Slávie. Naopak klub před sezónou opustili Adam Kubík do Českých Budějovic, Miroslav Indrák do Plzně, Oskar Cibulskis do Dánska, Kristap Sotnieks, Martin Kehar do Kralup nad Vltavou, Ladislav Zikmund neznámo kam, Adam Brodecky také neznámo kam a Albert Michnáč do Nových Zámků na Slovensko. Podstatně větší arzenál nám nabízí Motor České Budějovice, kde přišli před sezónou z Mladé Boleslavy Pavel Pícha a David Štich. Z Komety Brno je to Michal Gulaš, ze Slovanu Bratislava Brent Harris, z Třince Milan Doudera, z Liberce Jan Ordoš, z Kladna Adam Kubík, z Mladé Boleslavy Martin Beránek, ze Sparty Dominik Simon a Michal Krutil na měsíční hostování. Naopak před sezónou odešli Bindulis neznámo kam, Petr Šenkeřík zřejmě z největší pravděpodobností, co mám poslední informace, do Zlína, Martin Zirkals do Švédska, Václav Karabáček rovněž do Švédska, Adam Raška do polského Krakova, Michal Vondrka neznámo kam, Stuart Percy do Vítkovic, Jakub Strnad na Kladno, Vojtěch Tomeček do Sokolova a Zdeněk Doležal do Prostějova. Škoda Plzeň, která si myslím, že vede politiku takovou, že dává hodně prostor novým a mladým hráčům, tak zde hlásí příchody ze Slovanu Bratislava Samuel Hlavaj, z Finska Alexi Laxo, z Olomouce Tomáš Dujsík, z Hradce Králové Jakub Lev, z Prostějova Filip Jansa, z Pardubic Ondřej Matýs, z Kladna Miroslav Indrák, z Litvínova Petr Straka a z Německa Luke Adam. Před sezónou naopak odešli do Finska Miroslav Svoboda, do Liberce Vojtěch Budík, do Polska Jan Jaroměřský, do Litvínova Marek Beránek, do Českých Budějovic Martin Beránek, Ludvík Blomstrand do Švédska, Filip Suchý do Mladé Boleslavy, Petr Kodítek do Finska a Samuel Bitten do AHL, do Springfieldu. Bruslavský klub z Mladé Boleslavy se bude moct pochlubit těmito novými posilami, a to
z Plzně Filip Suchý, z Liberce Jan Štibinger, z Finska Matti Järvinen, ze slovenských Michalovců Zach Osborn, z Hradce Králové Jan Růžička, ze Švédska Filip Pirochta, z TPS Turku, z Finska Pavol Skalický a z Finska z Jykeritu Juha-Matti Altonen. Naopak před sezónou odešli Gašper Grošel, neznámo kam, Alex Lintuniemi do Komety Brno, Pavel Pícha do Českých Budějovic, David Štich rovněž do Českých Budějovic, Maris Byčevskis do slovinské Lublaně, Kelly Klíma do Liberce, Ondřej Najman do Sparty, Daniel Přibyl, zatím neznámo kam, David Šťastný do Hradce Králové, Mario Lunter do slovenských Košic a Martin Beránek do Českých Budějovic. Tým, který může dobře zašmodrchat tabulku a zároveň i někomu z vás hlavu, je Verva Litvínov, kde jsou velmi zajímavé příchody, třeba David Kaše ze Sparty, Petr Koblasa z Karlových Varů, Marek Baránek z Plzně, Lukáš Válek z Litoměřic, Ondřej Kaše z Karolajny a Liam Kirk, nová posila z Arizony. Naopak odchody jsou do švédského Luleå Patrik Zdráhal, neznámo kam Denis Godla, Rals Freibergs do Hradce Králové, Giorgio Estefan do Finska, Josh Wesley do AHL, do Colorado Eagles, Šimon Stránský do Finska, Jiří Fronk do Prostějova a Petr Straka odchází do Plzně. Do Karlových Varů přichází z Vítkovic Jan Bernovský, z Litoměřic Ondřej Procházka, z finského Lahti Ika Kangasniemi, z Pardubic Dominik Frodl, ze Vsetína Roman Přikryl a ze Švédska Lukas Zetterberg. Naopak před sezónou odešli do Litvínova Petr Koblasa, do Komety Brno Štěpán Lukeš a Martin Kohout, do Velké Británie Mika Jusola a do Sokolova Martin Rohan. HC Olomouc hlásí tyto příchody: z Banské Bystrice Jakub Sedláček, z Přerova Rok Macuch, z Třince Aron Chmielevský a Jakub Sirota. Před sezónou odešli do Finska Jan Lukáš, do Plzně Tomáš Dujsík, do Vítkovic Jan Káňa, Rostislav Oleš neznámo kam, stejně tak jako Petr Strapáč. Loňský sedmý tým po základní části je HC Kometa Brno, kam před sezónou přišli z Karlových Varů Štěpán Lukeš, z Třince Lukáš Kaňák, zároveň i Tomáš Marcinko, z Hradce Králové Lukáš Cingel, z Karlových Varů Martin Kohout, Daniel Gazda ze Zlína, Steve Mous z Finska, Alex Lintuniemi z Mladé Boleslavy a Jan Zahradníček z Třince. Před sezónou opustili brněnskou Kometu Tomáš Kundrátek do Třince, Marek Čiljak do Francie, Kim Strömberg neznámo kam, Radek Koblížek do Finska, Michal Gulaši do Českých Budějovic, Marek Hrbas do Zlína, Jiří Ondráček do Rumunska, do Bukurešte, Luboš Horký do Finska a Eduard Šalé do Kanady, do OHL. Loňský mistr z Třince hlásí tyto posily: Tomáše Kundrátka z Komety Brno, z Hradce Králové přišel Richard Nedomlel, z Trenčína William Čacho, z Liptovského Mikuláše Kamil Valega, ze Švýcarska Richard Pánik a ze Sparty Adam Polášek. Naopak odešli do Českých Budějovic Milan Doudera, do Polska Jan Jaroměřský, do Komety Brno Lukáš Kaňák, do Erste Ligy Vladimír Rot, do Komety Brno Jan Zahradníček, do Nitry Samuel Buček, Erik Hrňa odchází do Vsetína, Aron Chmielevský do Olomouce, Tomáš Marcinko do Brna a Karlis Čukste do Švédska. Bílí Tygři z Liberce, kam se vrátil staronový trenér, hlásí tyto příchody: David Hrenák z ECHL, Vojtěch Budík z Plzně, McCoshin z Finska, Kelly Klíma z Hradce Králové, Ronald Knot z AHL, Miroslav Mucha a Ryan Petrovický na zkoušku z Finska. Před sezónou odešli Petr Kváča do Švédska, Jakub Neužil neznámo kam,
Uvis Janis Balinskis do NHL na Floridu, Richard Nedomlel do Třince, Jan Štibinger do Mladé Boleslavy, Jan Ordoš do Českých Budějovic, Petr Jelínek ohlásil konec kariéry, Michal Frolík odešel na Kladno a Ondřej Vitásek neznámo kam. Loňský finalista z Hradce Králové Mountfield hlásí tyto příchody do branky: Patrik Bartošák z Finska, David Šťastný z Mladé Boleslavy, Tomáš Pavelka z Finska, Alex Tamáši ze slovenské Banské Bystrice, Evan Jasper z Německa a Ralf Freibergs z Litvínova. Před sezónou odešli do Plzně Jakub Lev, do Komety Brno Lukáš Cingel, do Třince Richard Nedomlel, do Liberce Kelly Klíma, do Vítkovic Matěj Machovský a do KHL Myslav Rosandič. Loni po základní části třetí Sparta hlásí tyto posily: Ondřej Najman z Mladé Boleslavy, Aaron Irving ze švýcarského Davosu, Filip Chlapík ze Švýcarska, Vojtěch Mozík ze Švédska, Jani Lajunen ze Švédska a Josh Kestner z Finska. Před sezónou naopak odešli Martin Jandus do Finska, Dominik Simon do Českých Budějovic, Olavi Vaukonen neznámo kam, Gustav Torel do Švédska, David Kaše do Litvínova, David Dvořáček do Mladé Boleslavy, Daniel Přibyl neznámo kam, David Tomášek do Švédska, Stefan Vark do Vídně, Adam Polášek do Třince, Ostap Safin do KHL, Erik Torel do švédské Frelundy a Michal Krutil měsíční hostování v Českých Budějovicích. Vítkovická Ridera hlásí tyto příchody: Matěje Machovského z Hradce Králové, Jan Káňa Olomouc, Stuart Percy České Budějovice, Vojtěch Zeleňák Frýdek Místek. Před sezónou odešli Aleš Steska do Seattlu do NHL, Lukáš Krenželok do Poruby, Jan Bernovský do Karlových Varů, Patrik Koch do Arizony, Tobias Lindberg do Německa, Rostislav Mároš do Spišské Nové Vsi a Richard Jarušek na Kladno. No a tým, který má hodně vysoké ambice v letošní sezóně, stejně tak jako měl v té minulé, a to HC Dynamo Pardubice, kam přišel před sezónou se San Jose Martin Kaut a odešli Jan Růžička do Mladé Boleslavy, Dominik Frodl do Karlových Varů a Ondřej Matýs do Plzně. No a na závěr bych si rád dovolil takovou menší predikci na tuto novou sezónu 2023-2024, a to jak týmy skončí po základní části této sezóny. Jako 14. bych typoval Kladno, který se opět popere v baráži o udržení a setrvání v extralize. Na 13. místě bych typoval Plzeň, 12. Mladá Boleslav, 11. místo Olomouc, 10. místo Karlovy Vary, 9. místo Litvínov, který si myslím, že by mohlo zabojovat o čtvrtfinále playoff. Na 8. místě České Budějovice, který si myslím, že vůbec nebudou mít špatnou sestavu a obzvlášť první dvě lajny. 7. místo Hradec, Mountfield. 6. místo Liberec, 5. místo Třinec, 4. místo Kometa Brno. A pozor, jdeme na stupně vítězů. Na 3. místě myslím, že skončí Vítkovice. No, 2. Sparta a první s novým trenérem Václavem Varaďou Pardubice. Tolik moje predikce na základní část. Jak dopadne playoff? Toť ve hvězdách. Přátelé, já vám děkuju moc za pozornost a děkuju všem, co jste doposlouchali tento podcast až do samotného závěru. Myslím si, že v této sezóně se jak vy, tak my všichni máme na co těšit. Já budu rád, když zde zanecháte odběr, když budete sledovat naše sociální sítě, jako je Instagram a Facebook. Dáte tam follow, velmi potěšením, a budu se těšit zase u dalšího videa.